mamka mi říkala, nebo mamka mi říkala, že mamka říkala, kolik to stálo. Hej, to bylo fakt hodně, to se mi nesmědlo vůbec. Víš, kolik to stálo? 800 korun. Oni to dala za nákupku totiž. A proč ta nákupka na... Já ho uhrli. Fakt hodně. Já ho se kvěl, věřím, to surprise, kdo je auto. Ty šimla. Jo, šlo, mám,